Všechno. Pak budeš pozorovat oblohu a budeš říkat to. Ne, promiň ti vole! Já jsem chtěl rovně. Já jsem to věděl, že jak svíráš kamery, říkám, vedím za uchodí. Zdor Václave. To je ano, to je pro vás, abyste věděli, jak tady makáme v Kralupech. Jak to bylo náročné. Náročné. Teďka vám teda ukážu toho, co tady natáčí, to je on, tady ten pán, neukážu. To už je tady. Náročná zarážka v Kralupech. Dokumentace. Velice zmakaný. Zmakaný, hodně. Neděli si domluvím, no. Ty jdeš taky v neděli, jo? Jo. Na tlakovky, když s náma vledy na tlakovky, musí dělat voní autem. My jsme domluvení, jako předtím, jo? Pane Šimek, dobře. No to dá na internet. A řekněte, jak to bylo náročný tady v Kralupech. V pohodě. Bylo to náročný. Je netoč. Henca vypadá zmakaný. Na mezáku. No, A jaký bude čas, pane Šimek? 5, Dobrá, dobrá, dobrá. my jsme na Meziboří, to nějak 5. Dobrá. Vláho. Ahoj. Ten s těma párkama na té hlavě. Obotnici ho natáčí. Šiškin. Vlad už to nebere. Nová přezdívka už. Ty řepa máš zasraný displej, ty jak svině. Dokumentace. Bude na internet. Tam je není vidět. Teď je to úplně černý, ty vole. Co to je? Teď je úplně černo. To je ze světla do světla, tam to Kurva. používá dole toho osvícení. Kurva. Tak xenonový blesk, bys nevěděl. Jako vyfoť taky, jak tam je jako
bych chtěl uší. Cože? Ty vole, Počkej. Tohle jsem koukal. Ne, i tu, u Sony Ericsson. Má 8, teď jsem koukal reklama na něk televize. Osvětlení, že by bylo. koho chceš na to? A tady jsem... Hele, už to tady je. Jak jsi to udělal? Osvětlováč, No. hlavní osvětlováč. Ještě zvukaře. Tak toto je Franta Hrabáku. Hlavní osvětlováč, Slavko Aranžíč. Budem tady, zítra. Co to je Mode Fronta? Takováhle tady je dřina. Budem tady zítra v Boudě. Nezatloukat klínce. Já nevím, kde budeš, Jakube. To nevím. To je Jakub Sklář. Tady to je pan Miškovský. Pan Soukup. Tady to znamená mou boží. Já jsem pan Mereňu. Pan Hrabák. Nebo Měreňu. Podívej se mu do telefonu, jak tě má uloženýho, to je dobrý. Tak jo, to bylo. Hlavně, že to vím, o koho jde, ne? Já mám normálně Václav Soukup. Pane Miškovský, jste nějaký unavený. No jo, Ty se píšeš. pan Miškovský, Mirek. Pan Miškovský A tady Mirek, pan Krojc, unavený. ten Buffalo byl. A pan Krojc, ten maximálně v Rakovníku. pan Krojc. Buffalo, bye, Severomont. Ježišmarja. Ušel. Pak je pan Viděj. Hele, mačkal tady tu taštičku a ušel hned po ráno. 8 hodin. Peníze nemám. Můžeme už, jo, pane Krojc? Ne? Nevím, proč bereš tu tašku, to je u tebe zákeřní, jak bereš tu tašku. No, to už tě znám, vole. Taštičku do ruky a už mu hoří papír. On vypadne. No. Bere čáru. Pojď do kilu. Na YouTube. Zarážka Kralupy. Do píči, dokumentace. Všechny kolony mám, všechno mám. To je dokumentace, ta se musí. Ten Bagla jdem do piče. Kdyby to bylo na mě, jak už jsem dávno v šatně, ale to nejde. To bude stát nikoho, ne? Všichni jdou domů, ty vole, my tady trčíme ještě do prdele. Tam nikdo. Kde Buffalo? Buffalo, kakalos, mi řekl jako na sraní, ne kakalos. Kakalos, dobrý, vypili jsme kafe, dílnu ho tam děláme. Kde Buffalo? Buffalo, bye, Severomont, už ho tam nechce, vole. Ráno přijde a ty vole, asi jdeš do píti na něj. A on koukal, proč? Já říkám, ty vole, budu říkat, že jsem ti to říkal, že potom jedou. Ale pak se divíš, ty vole. Ale tak jo, vole, přijeli, aby on se hodil nechtěl. Tak přijel růžek pro ně můžu odvážet. Čekal. Jak to tam bylo? No, nejdřív tam začínal, Boris tam byl dlouho. A vlastně má si Toto je pan Aranžíč. ale hrozně post. A na tom bedaku. Radovan. Fále. Ne, to je nasazený, já jsem to říkal. Se stavila celá nová linka. On to pak tady zhodnotí a byly tam Tam pece, zhodili. tam jsou hliníkový hlavy. Ale to je mexická firma, ne? Pozvali si Italie a oni potřebovali lidi, tak pozvali ze Severomont. Nějaké jsme tam jezdili. Ale dost dobrý fakt. Na obětě třeba vzali, po šichtě nás chtěli Italové, tak na pizzu do Olympy, ale jeď tam ty vole, 6 hodin přijedeš domů, máš 7 a se domluval na 8, ať jsme tam. Ne, jeli jsme na to stravili, ale dvakrát jsme šli s nimi na hospodu, byla pravda. Ten Míla Fiat, to neznáte. Mílo, co piješ? Nikola! Všechno piju, všechno, ale za hodinu na sračky. Právě on jenom flašku vína si objednala tu pocucával. Pivo, vole, teď úplně jak udržené, já říkám, ty vole, on je jak blázen. A on, jestli mu nedá to víno, tak víno, ty vole, pivo zase, viď. Metaxa. Ty vole, Metaxa, vy to sem do něj, ne, tak Metaxu. Všechno míchal, ale za hodinu má tuhej, má spal na stole. Tak on foťák a fotil. Mílo, v lunedí, Mílo, že mu to ukáže. Pondělí přišel a už ho volal, už mu to ukazoval. Tyhle, to prý sám nejsem já. Takhle vole na stole, no. Všechno piju, všechno, prý co teče, per to sem, prý Nikola. No, za hodinu prdej, ty vole. A tam si bylo všechno, ty vole, vidíte si, co chcete, všechno platili. A chlastali, no mé autama všichni přijeli, no Mitsubishi. Jsme říkali, co když to, tak je chytli, před mostem. Policie, to vyprávěli,
měli prdel. Vy přijeli a co ty chceš na ně, vytáhl si ty vole. Doklady, hele, nafoukli asi 3 promile, vytáhl prý 4 litry a vaj na něj. Policajt dal 4 hadry založil a jeli a to měli prdel. Jako první dělali tyčky. Pravou jsem si dělal jsem se tam 20 to pomalu. Zhrubaný ty vole. Ale už ani nevím, kudy jsme to jeli, vole. Jako kdyby ten, tak si to vybavím, ale... Samýma prdelema. Okolo toho nemá kvůli policie, protože Nějakou polnice stoupne, jeli. před svátkem, to bylo známý. A jeli jsme, pak vlastně běž, viděl jsem na žatecký křižovatce, ty vole, ale já už jsem neviděl, ty. Já jsem byl z posledních 7. No, každý